Hej. Máme tu práci. Kam to jdou? V San Celeste se koná každoroční slavnost. Vrcholem je kavalkáta, velký koňský závod. A každé město tam vysílá svého jezdce. Byl jsi někdy na něčem takovém? V San Celeste jsem nikdy nebyl. Ale o tom závodu jsem slyšel. Vždycky prej vyhrajou jezdci z kole Colfa. Spadárovi lidi? Vytusy. Jestli vyřídíme všechny dodávky, uvidíš, jaká je to blbost. Fajn, jsme připraveni. Chceš se dozvědět něco o našem podnikání? Dej mi chvilku a vyrazíme na cestu. Hej, později se tu s dodávkou zastaví lidi od Dona Galante. Tak na tom slunci neusní, jo? Já těžko. Andiamo, vyrážíme. Cože? Povídám, že jedeme. Tomu staříkovi s vozem už to moc nemyslí. Ani moc dobře neslyší. Ale je na něj spolek. Byl tu dlouho přede mnou. Je mu 80 a pořád rozváží víno Torisi po celém údolí. Don se o něj teda stará? Don Torisi se tady stará o všechny, Enzo. Dneska jenom sleduj a uč se. Jak dlouho pracuješ pro Dona Torisi? 20 let. Nebo tak nějak. Ztrácí přehled. Co tě sem přivedlo? No, můj otec nahoře v kopcích choval dobytek. Banditi jednou v noci přišli a zastřelili. Don mi pak pomohl. To je mi líto. Takže jsi se rozhodl zůstat? Nevěděl jsem, jestli vydržíš. Jak to myslíš? Říkal jsem si, že máš namířeno do Lamery. Vydělat si tam, jako tolik dalších. Všechno, co chci, je tady. Vážně? A co teda chceš, Enzo? Žít, jak sám chci. Jsi dříč. Spolehlivý pár rukou. Díky tomu to dotáhneš daleko. Počasí je ideální. Bude to dobrý závod. Vždycky jsem vydával žoké z kole Colfa trénovat. Říkal jsem si kvůli čemu. Nebude snadný je porazit. Ale máme Arnalda. Už jednou vyhrál, tak může vyhrát znovu. Fakt je tak dobrý? Ten kluk má talent od boha. Musela by v tom být nějaká čertovina, aby dneska nevyhrál. Takže v San Celeste si poprvé? Každou neděli nás kluky brávali na mši do kole Colfa. To bylo nejdál, kam jsem se od dolu dostal. No, tak dneska si to město pěkně prohlídíš. Don Torisi tam dělá obchody se spoustou lidí. Jako ta rozvážka vína? Jo, víno a taky další věc. Co třeba? S takovýma otázkama si dej pozor. Hele, Don poskytuje lidem laskavost. Pomáhá těm, co se nemají na koho obrátit, když potřebují něco cenného ochránit. Takoví lidi pak projeví svoji vděčnost a úctu. Jeho jméno tu má velkou váhu. Zdá se, že na závod se chystají všichni. Pro obyvatele údolí je to velká věc. Pálio je den odpočinku. Den oslav. Ale ne pro nás. Pro nás je na prvním místě obchod. Vždycky. Ale já to nemyslel. Klid. Já vím. Jen ti chci vysvětlit, že právě to nás odlišuje od rolníků na poli. Než dojedeme do města, musíme vyřídit jednu zásilku. V té budově před námi. Zastav, tamhle. Cože? Tady zastav. Jo, nejsem hluchej. Melirit. Pro koho je ta zásilka? Pro Pasquale. Je to přítel rodiny. Pomáhá s opravou strojů, motorů, prostě vším, co mu pošleme. A taky umí, řekněme, sehnat věci, co jinde nejsou k dostání. Enzo, vezmi tu vrchní bednu, jo?
Pokračuj, do San Celeste. A ať dá Bůh, že tam podám. Enzo, pojď za mnou. Tady ho máme. Ahoj, Pasquale. Luko. Jako vždy máš napilno, co? Enzo, tamhle na stole. Jak se má máma? Pořád stejně. Nedá mi ani minutu. Ale tohle asi nebude společenská návštěva, takže? 50 mosazných hodinek od našich přátel z Achiarálu. Jsou tvoje, pokud si Enzo může vzít dost na slušnou novou čepel. To by šlo. To je ten kluk, co Bastoni mu vyzdobil ksicht? Přesně ten. Ví už, že je v prdeli? Il Merla zná líp než většina ostatních. Enzo, podívej se do té bedny. Tak běž, Enzo. Zajdi dolů, máma se o tebe postará. Jen si před ní dávej pozor na jazyk. Chápu to správně, že se k nám na Páliu nepřipojíš? Že se do Novy omlouvám. Ale Cezare a jeho chlapi včera večer přišli s lahví americký whisky. A mě z toho ještě dneska bolí hlava. Tak já tě omluvím. Bůh ví, kde skončil. O půlnoci odešel, že si chce najít nějakou kůnu. Buongiorno, signora. Rád bych si pořídil nůž. Tamhle, na tom stole. Tohle je Trinakria, prastarý symbol naší země. Mají zvláštní hodnotu. Když nějakou najdeš, přineseš mi ji, jo? Slušně ti zaplatím za každou, co najdeš. Co je tohle? Co asi? Vytáhla jsem ji z domu jednoho vdovce. Je neskutečný, co mají doma lidi, kteří mají víc peněz než rozumu.